Dobrý večer, tak já děkuji Šárce za takovou jako intro a vlastně dneska tady chci mluvit trošku o své textilní tvorbě, ke který jsem se vlastně dostala v ateliéru ilustrace svojí diplomkou, která se jmenovala Metanoia. Já jsem si dneska zkoušela měřit, kolik je 20 vteřin a je to docela málo, takže uvidíme. Ale zkrátka vlastně v té své práci jsem se dostala k tomu volnému umění a nejvíc mě zaujal textil pro zkrátka tu materiálovost a v té své práci se snažím vlastně využívat starý materiály. Nejdřív vlastně to mě k tomu vedl spíš jako vlastně téma ekologie a nějaký udržitelnosti, ale pak v průběhu jsem se dostala vlastně do rodinných archivů našich textilií a vlastně jsem se je jala využívat a vyrábět z nich nějaký textilní objekty, které by pak vlastně žili dál svým životem, prodloužit zkrátka jejich životnost, které už byly vyřazený a já vlastně z nich tvořím nějaký instalace, objekty a v průběhu jsem inklinovala k tématu péče, kde vlastně tady to je třeba téma nějakého jako sebepéče a vlastně kontrast nějakého stresu a zároveň sebe péče, takže vlastně tam šlo o to, ale vlastně tady už se víc dostávám k tématu, který mě zaujalo právě pak následně téma rodiny, protože zkrátka 20 vteřin, ale že vlastně tam šlo o mytí nohou, malý rodinný příběh, velký biblický příběh a zároveň velký symbol, takže vlastně s tématem symbolů se snažím pracovat nějakým univerzální symboly, jako právě třeba dům, domov, kde vlastně rozebírám to téma té rodiny a to je můj jako dlouhodobý projekt, teďka už se dá říct, byla to moje diplomka, která se jmenovala Oikos a to vlastně řeší téma domu, domova a nějakého rodinného předávání generačního a vlastně péči o ten rodinný odkaz, což tady to je právě pracovní plášť, který moje babička měla po svý tetě a mě zaujal svým jako dost krásným střihem, ale vlastně čím víc jsem s ním pracovala, tak já jsem ho nejdřív začala opravovat, protože z nějakého důvodu měl urvaný rukáv, nevím, co s ním babička dělala, ale zkrátka bylo to tak, a takže pak jsem ho začala jako nejdřív spravovat, pak obšívat různýma vlastně tematickýma ilustracema z své diplomové knížky autorský. Ta je tu. Vlastně to byl originál iluminovaný manuskript, takový, že se mi líbilo téma péči o nějaký rodinný odkaz, protože vnímám, že vlastně dneska je nějaká jako doba izolace a vlastně špatný komunikace, a takže já jsem vlastně hodně mluvila během té doby, během covidu a nějaký strachu o to, že by třeba ty starší členové rodiny mohly odejít, tak jsem s nima hodně mluvila a vlastně spíš teda naslouchala jejich vlastně příběhům z mládí. A v průběhu jsem tvořila takovou fiktivní rodinnou kroniku, které tady vidíte ty ilustrace, tohle je opravdu z toho původního originálu, z té diplomky a psala jsem to celý ručně a vlastně zároveň jsem do toho jako protkávala ty rodinný příběhy hodně tajně, aby se v tom nikdo nepoznal, samozřejmě se v tom poznali, ale tak to je hold, co se stává u autobiografických nějakých motivů a takže je to vlastně taková jako fantazijní příběh a vlastně pořád na tom pracuju, furt to není hotový, furt se mě někdo ptá, kdy to už bude a ještě furt to není, ale teďka vlastně v té knize se docela striktně dodržuje hibernace,
A takže, ale zároveň chci asi psát o v zimě, takže uvidíme, ale možná, že třeba příští rok to vyjde, nevím. Ale zkrátka, hodně se tam řeší právě bezčasí, jak se ty různý členové toho jednoho domu, který je vlastně taky živým tvorem, ale je vlastně zároveň přístřeším takový rodiny, která je, ale každý pes jiná ves, zkrátka je tam hodně jako součástí té knihy je osobní mytologie, vlastně každý přichází odjinud, ale zároveň všichni z jednoho místa, každý má svoje problémy, svoje téma a zároveň je to o nějaký vzájemný péči, o toleranci těch sousedů, který není vždycky nejjednodušší a nějakému naslouchání těch potřeb, vlastně ty vztahy se tam hodně proměňují v průběhu a je to takový vlastně uchování toho těch příběhů pro mě a zároveň nějaký jako univerzálně je předat pro ostatní, aby že si v tom každý vlastně najde třeba nějaký, co mu někdo vyprávil anebo tak. No, takže péče o nějaký odkaz a respekt k nějakým minulosti. Asi to je tématem mý práce. A tak. Takže děkuji moc za pozornost a loučím se.